pojmeme všechny žádosti a že nebudou rodiče, kteří by museli být odmítnuti, potažmo kterým bychom museli ve spolupráci s ředitelstvím školy zajišťovat místo pro jejich děti někde jinde mimo region Vimperka. V následující části vysílání uvidíte část záznamu tiskové konference Městského úřadu ve Vimperku. Setkání s novináři společně připravili starosta města Bohumil Petrášek a místostarostka Jaroslava Martanová na středu 9. března. Přítomní novináři byli informováni například o současné situaci k akciové společnosti BH Nemocnice Vimperk. Jednání, které proběhlo mezi vedením města a chirurgickou nebo respektive představiteli nemocnice BH, nemocnice Vimperk akciovou společností, a bylo to prezentováno i na pracovním zasedání zastupitelů, neřeknu vám přesný datum, kdy to bylo jednání. Byly tam předložena rozbor chirurgické ambulance návštěvnost, v kterých hodinách, jednotlivých týdnech, rozdělení i o víkendech, kolik je tam návštěvnost pacientů, klientů dochází na chirurgickou ambulanci, a celkově to, co jsme se snažili zavést v nemocnici, a de facto je to dopracováno hospodaření po jednotlivých střediscích, tak to ukazuje propad na chirurgické ambulanci 1,5 milionu ročně. 1,5 milionu ročně je dotováno z provozu nemocnice, z léčebny dlouhodobě nemocný a ostatních ambulancí, které jsou v zisku. Proto nemocnice vedení rozhodlo přikročit ke zkrácení doby o 2 hodiny denně. To znamená, že provoz chirurgické ambulance je od pondělku do neděle od 7 hodin do 5 hodiny odpolední. Na jednání jsme se dohodli s panem inženýrem Davidem, že předloží ještě další rozbory a budeme se bavit o tom, tak tady byl na tom jednání i pan doktor Beran, zda by bylo vhodné rozšířit provoz do 19. hodiny večerní v období jarních prázdnin a letních prázdnin, kdy je turistická sezóna, kdy je to de facto největší návštěvnost. Já nevím, zda použít to správné slovo, zbavili se pečovatelské služby. Jako cokoliv budete provozovat, nemůžete na tom příliš prodělávat. Pečovatelská služba se pohybovala v prodělku přes 1 milion korun rovněž. A nevím, z čeho by bylo to dotováno. Město to dotovat nemůže, to bylo jednoznačně řečeno, protože město už tam v minulosti do nemocnice dávalo některé finanční prostředky. Odkoupilo tu pohledávku od doktora Stárka a de facto teďko tu pohledávku, kterou mělo za nemocnicí, se zavázala splácet nemocnice. Splatili 1,2 milionu. Takže dělá to něco kolem 4,8 milionů. A pokud chceme, aby tady byl provozovatel tohoto objektu, poskytovala se tam služba, tak chápeme a rozumíme tomu, že musí být alespoň na nule, ale podle mého by měli alespoň něco mít na provoz, aby mohli něco dále rozvíjet, vkládat do toho jiné finanční prostředky na reprodukci. Že je nutno hledat úsporná opatření a bavit se o tom, které služby tam jsou. Podle jejich sdělení pana inženýra Davida by naopak chtěli některé ambulance tam rozšířit, ať už by to bylo formou lékaře, který by byl u nich nasmlouván, anebo by to bylo pronájem prostor a ambulanci by si tam provozoval pan doktor soukromně nebo paní doktorka v praxi. Otázka sociální lůžek bude redukována a nebude to jejich vinou. Bude to tím způsobeno, že je to tak, že nám nebyla předána bývalým vedením Javorníkem smlouva, která byla mezi nemocnicí a zdravotní pojištěnou VZP o možnosti provozování sociálních lůžek. Ta smlouva zněla 30 lůžko dnů za měsíc, což je jedno lůžko obsazený plný měsíc. My jsme všude prezentovali a bylo nám to prezentováno, když to bylo předáváno, že je to 900 lůžko dnů. 30 lůžek za měsíc. Jo. Takže to byla věc, kterou zdravotní pojišťovna jim dala tu smlouvu k dispozici BH, když tam nastoupilo. Nicméně se s pojišťovnou nějakým způsobem dohodli a sociální lůžka, část jich bude provozována dál, tak podle potřeby. Záměr je
zachovat LDN-ková lůžka. Dneska jich je tedy 60, bylo jich 80, my jsme 20 pozastavili, pojišťovna to zase stanovila tak, jejich máte jich 60. Chtěli by dál rozšiřovat LDN-ková lůžka. Je tam praktický lékař pro děti a dorost, si to dobře říkám. Tam by bylo vhodné, kdyby se našla na další na rozšíření za pana doktora Gregoru, který je tu už jen v pátek odpoledne, v současné době poslanec parlamentu. Je tam rehabilitace a ortopedie, ty fungují dobře, nebudou se omezovat. Rehabilitace, praktická část, kam se dochází na rehabilitaci, to je 5 dnů v týdnu. Pan doktor, řeknu jméno, urologie tam je, to je v soukromá praxe, ten tam má pronáté prostory. Laboratoř. A laboratoř, ta jede sama o sobě. Wimperk vyhrál v pátek 11. března druhý zápas v finále playoff a stal se tak výhrou 5-4 po třetinách 0-2, 2-0, 3-2, historicky prvním vítězem soutěže Penta Cup. Stalo se jak jinak po nervy drásajícím průběhu zápasu, který se hráli Wimperští proti Veselí nad Lužnicí. První třetinu Wimperk slušně řečeno podělal. Domácí se doslova třásli, odpovědnost jim svazovala ruce, přihrávky nešly a hráči byli téměř celou třetinu úplně mimo. V šesté minutě domácí nedostali včas puk ze své třetiny a volný hráč Veselý před Zemanem vsítil první branku utkání. Uběhla minuta a několik vteřin a domácí si za brankou tak mizerně nahráli, že odevzdali puk Veselským a ti po přihrávce před brankou zvýšili na 2-0. Hosté v tuto chvíli byli na koni a domácí naprosté v beznaději. Po přestávce přišlo z kabiny jiné mužstvo Wimperk. Hráči se kousli a začali předvádět líbivý a natlakovaný hokej nejvyšší úrovně. Ve 27. minutě dostal puk i s brankářem Veselý za čáru pošmourný a domácí snížili na 1-2. A domácí hráli jako Spartesu dále. Ve 28. minutě rozebrali Janda, Božka a Předota obranu hostů tak dokonale, že si Božka mohl vybrat, kam puk umístí, ale trefil nohy veselského obránce na brankové čáře. Ve 30. minutě po akci Jandy s Vinčem puk skákal za záda brankáře hostů, ale za čáru nedoskákal. Ve 32. minutě trefil Janda tyč a o minutu později projel celým kluzištěm Gabauer, ale brankář mu radost z branky zhatil výborným zákrokem. A Wimperk tlačil na pilu dál, lece ve třetině Veselý téměř vařil. Ve 35. minutě si Vinč položil brankáře Andrleho a střelil do prázdné branky, ale opět na poslední chvíli vystrčená žert brankářské hokejky usměrnila puk mimo síť. V čase 38.54 v přesilovce po závaru dostal konečně v pravý čas a pravé místo puk na hokejku Lang a vyrovnal stav zápasu. Ve třetí třetině se hrálo systémem kdo z koho. Domácí sice měli stále převahu, ale hosté vytěžili z minima chyb Wimperka maximum. Již ve 43. minutě Novák již po několikáté spálil svoji šanci a o minutu později upaloval pošmourný sám na branku, ale jelikož byl částečně tísněn, tak taky nedal. Ve 46. minutě v oslabení inkasoval Wimperk třetí branku a opět prohrával. V čase 50-59 po závaru domácích hodil brankář Andrle hokejku. Nařízené trestné střílení Janda mezi jeho betony proměnil. Jenže radost domácím dlouho nevydržela. O minutu později hosté ujeli ve dvojici a při silovou situaci 2-1 jistě proměnili. Zápas začal gradovat. V 54. minutě nasadil k velkému solu Předota. Projel celým kluzištěm a po této superakci bylo vyrovnáno. V 57. minutě Janda sám na brankáře, ale nedal. V čase 57.34 se dokázal pošmourný ještě vylepšit svoji pozici a vstřelit pátou branku Wimperka. Domácí pak hráli přesilovku, při které ujel Vinč. Byl sražen, ale trestné střílení Vinč nedal. V čase 59.26 hosté odvolali brankáře a šli na samé riziko, jenže domácí si vítězství již vzít nedali. Po závěrečném klaxonu letěly hokejky a rukavice na led. Po chvíli byli na ledě i diváci, malí hokejisté a bubeníci z trubači a za nadšeného jásotu tisícovky diváků propukla radost nesmírná. Ovace neměly konce a pokračovaly i v restauraci až do časných ranních hodin. V neděli 13. března se zúčastnili úplně nejmenší fotbalisté Šumavanu Wimperk halového turnaje ve sportovní hale v Dobřichovicích. Tento turnaj byl určen pro hráče ročníku 2005 a mladší.
Turnaj byl velmi kvalitně obsazen, když kromě vimperského týmu se zúčastnila mužstva věhlasných názvů jako Slavia Praha, Bohemians Praha 1905, Admira Praha, Sokol Libiš a tým ze Slaného.